Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Markéta Konvičková a René Kuboš. Markétu Konvičkovou vám jako zpěvačku jistě nemusím představovat. A René Kuboše možná dobře znáte z doby, kdy působil v rádiu, že jo? Jako moderátor. Je to tak, no. Ovšem dneska je to pilot private jetu. Dneska ty zkušenosti z toho rádia dávám přesně tam, kde mám. No ne, a vy lítáte s malým tryskáčem, že? Malým tryskáčem, no. To obdivuji. A pamatujete, jak jsme se minule bavili, že já skončím někde v dobytčáku prostě, jo, a ty letušky, tohle víte, jak jsme s tím úplně jako vypinkali. Že Renda tam nemá žádné letušky a já nejsem v žádném dobytčáku, ale v kožených sedačkách, jako. Ne, ale já to obdivuju, opravdu. Je to něco, co bych rád dělal, ale strach mi nedovolí. My taky ne. Se taky bojíte, jo? Já se bojím hrozně výšek, no. A tohle podezření se měl... A říká to těm cestujícím. Že lítají chlapi, co se bojí. Strašně. Čili vy, když se to zvedne, tak... No. To držíte jako zděšenej tam? Zavírám oči u toho. Ježišmarja. A já blbec plnej důvěry tam vždycky. No. Ale ono to musí být pro vás jako pro dvojici trošku náročný. Zpěvačka, pilot. No právě. Vidíte, a zase by vám to mělo dlouho vydržet, protože vy se vidíte tak den v měsíci, ne? No pozor, my se vídáme jako ještě tak, že třeba já nevím, já se vracím ve 3 ráno prostě z koncertu, no. Jenom mu dám jako pusu a on ve 4 ráno prostě vstává a jede zase jako, takže my máme takový jako hodinový denní vztah. Já vím, ale ty vydržej nejdý. Ale diář teda nemáme, nemáme sdílený diář, tak možná to jako doma, doma ale... zavedem a jsme hodně impulzivní, jakože když vidím, že mám 3 dny volno, tak mu napíšu, jestli má taky a... A jedem. Ale je pravda, že jsme to probírali, takže potom si od vás vezmeme nějaké tipy, jo? Dobře, dobře. Kdyby náhodou. Já vám ukážeme, jak to funguje. Ano, dobře. Ano, ano. Ale my jsme spolu díl než vy. Ha. Jo. Tak si ho možná nezakládejte, když nám to funguje. Ať si to nepokazíte. Ne, ale tak na ně nemůžete koukat tak vážně. Ty, když mají den volno, tak jedou spolu si povídat, že jo? Takže to je unikátní. Ale vy jste taky taková idylická dvojice? Jo. Jo. Co nás ptá asi? To vypadá, že jediný, kdo má divoký vztahy v téhle zemi, jsem já. My se nehádáme kvůli risotu, ale třeba kvůli rohlíkám. Jako. Nedobře, ale hádáme. Čemu vy říkáte hádka? Já se neumím hádat, takže já, když Renda trošku jako vystrčí, tak já zatlačím a je to v pohodě. Nebude vám vadit, že bych si to zopakoval, tohleto. Ne, když Renda vystrčí, tak vy zatlačíte. Zatlačím. Ne, no ne, nechme to tak. No nemůžeme, protože já se v tom nevyznám. Pane Kraus, já jsem stejně překvapený jako vy. A přitom občas zatlačíte, nebo jak to bylo? Když Renda občas jako vystrčí. Vystrčí, tak vy zatlačí. Zatlačím. No přitom občas vystrkujete a... A já to tak stáhnu zpátky, že aby to zatlačíte. Je v pořádku. Jako zatlačím to do sebe třeba, nebo jako... Já bych si taky dala vodu, prosím. Dáte mi taky skoníčku, já vám dám. Nemyslím, že jste to zlepšila tím vysvětlením. Já ale jsem... jste se v tom chtěli jako šťouhat. Ne, nemyslím, že jste to zlepšila, ale... Já se dokonce bojím zeptat, co myslíte tím vystrčením. Protože přece jenom zase my jsme takové jako normální pořád, nejsme jo. Tak progresivní. Ale tady jste v Ostravě. Já vím, že tady jsme v Ostravě. Progresivní jsme. Jo? Mm. Prosím vás, to byste mě mohla vysvětlit, čím je Ostrava v tomhle ohledu progresivní? Já myslím, že Renda by chtěl něco říct. Tak jako... No. Kde vás ubytovali dneska? Děkuju. V progresivním imperiálu. No ale čím je Ostrava v tomhle progresivní? To já vím, že Ostrava je progresivní, já na ní nedám dopustit.
Ale čím jako? No, že se nebojí zatlačit a tak. Jak bylo řečeno, tak... Zatlačit, když... Jak bude ten první výraz? Když vysrčí, jo? No, dobře, ale tak vy jste taky poklidná dvojice, teda... Vidíte sám. S drobnýma hádkama. Kdo dominuje u vás nebo dělá nějaký zásadní rozhodnutí? Já si myslím, že to je u nás tak... Jak se vždycky raději, vlečty taky. Ne, já jenom chtěla by se vyjádřit. Co ty myslíš? Já myslím, to je tak pokrytecký. Je. Já myslím, že ty tak řekni, jako já myslím, že jsme na tom tak stejně. A pak, co jsi to tam lela? No co si budem povídat, všichni to mají stejné, že jo? Ne, třeba peníze. Jo, jo. No. No to rozhodujete oba. Jo, máme to na půl všechno. Většinou ne, já nemyslel, to já, že to máte na půl, o tom nepochybuji, ale myslel, jestli někdo o tom rozhoduje víc, někdo míň. Jako já teda, kdybych měla říct, tak já jsem spíš ten jako ekonom a Renda je ten jako bohem. Promiňte, Markéto, a vy jste inženýrka čeho? Já jsem inženýrka Báňské vysoké školy v Ostravě. Báňské vysoké. Marketingu. Marketing? Marketing. Mě zajímalo, jak se dělá marketing. Mě taky, proto jsem to... Já jako... myslím v té báňské specializaci, jako. No. To nebyla báňská specializace, to byla ne, ekonomka. Ekonomka, obor. Normální marketing, no. Všeobecné. Normální marketing. Jo. Aha. Nejlepší je, že tam máte prostě finance, makro, mikro, matiku, statistiku a pak někde kousek bokem marketing. No, a vy jste byl moderátor, vy jste dělal Radio KIS, nebo co? Na KISu, no. Na KISu, že jo? Mm. A proč jste toho nechal? Vás to nebavilo? No, mě to bavilo moc, ale přišel nějaký pán a řekl, že KIS skončí, že bude jenom v Praze, takže jsem byl nucený skončit. Ale to nevadí, to je v pohodě. A vy jste si teda dělal kurz pilotní? V průběhu toho trvalo mi to zhruba 4 roky, takže jsem na to měl hodně času díky tomu, že jsem vysílal ráno mezi 6 a 9, takže ideální stav. Ale teďka si právě jsem si vzpomněl, jak Markétka dělala státnice nebo učila se na ty své státnice a já jsem se učil na ty svoje... Chcete mluvit trošku pomalejší, jinak oni nerozumí. Letecké testy. Jsme v Ostravě tady všichni to. Ale krát tady si zvykněte, tady krátce to všichni. No, no a ale... u nás to bylo takhle, že já jsem se bavil třeba, jak funguje motor, že jo, tam je nějaká hřídel. A říkám, jako chápeš to, prostě to se točí a teď vzlítáš a ono ti to něco a ty klapky, jako chápeš to? A já říkám, no ne. A já říkám, mám ten operační výzkum, jako tyjo, tady ta síť prostě a to má se napojit na, jako chápeš to? Já říkám, tyjo, my jsme si pokecali prostě v jednu dobu, jako no ale... o operačním výzkumu a o motoru, jako. No ale je to obdivuhodný, že to udělal, nebo tam byla nějaká protekce? Nebyla žádná. Hmm. A ono to i stojí dost peněz, ne? Hmm. No, když to počítám, tak okolo 1,5 milionu možná. 1,5 milionu? Hmm. Abyste pak spocenej přistával. Se zavřenýma očima, že jo? Se zavřenýma očima. Ale, a vy lítáte jenom s těma soukromýma lyskáčima? Jenom s těma malýma. Mm. A uměl byste letět s nějakým normálním letadlem? Jasně. Jo. Jo. Já si myslím, že tam asi ten princip je stejný, akorát... Asi. To by se zjistilo asi. Během letu, no. Tak asi jo, ale neznal bych konkrétní ty parametry toho letadla, protože každé letadlo je svým způsobem jiné, ty rychlosti jsou jiné, ale konfigurace pozor, jako, jiná, že jo, a tak dále. Mluvte se mnou jako s blbounem. Já byl na trenažéru na Boeingu 737, ale na tom pravým. Fakt jo? No. A dobrý? My koupili kluci k narozkám, velmi dobrý. No a co kdybych vám dal 737 Maxíka? To si nechte. Nezvládnul byste tu krizi tam? To je hrozně těžká otázka, já nevím. Já jo. Jo. Tak. Proto se ptám. Já jo. Ale oni mi to nedají. Ale já, jak by to táhnul dolů, ať by ho zvednul nahoru. A pak zase opačně, že jo? Ne, on tahá pořád dolů. No. On netáhá nahoru, on pořád dolů. Hmm. Stačí ho rvát zpátky. A v tom já jsem jako ostrej. Nepůjdeš nikam. Markéta Konvičková, René Kuboš. Tak, ale Markéto, vy nám tady zaspíváte taky, ne?
zaspívám a dokonce mám pro vás, Honzo, takové jako valentýnské překvapení. Jo. Prý tu píseň máte rád. Opravdu? No, tak, tak to poznám hned, jak začnete. No a možná právě, jak skončím, tak říkejte, že se to líbilo, jo? Ne, tak dobře, tak se těším, jsem zvědavej. Zkoušej se mnou každou chvíli projít línou řeku snů. Uvidíš, až den se schýlí, najdem vodu kouzelnou. Najdem řeku jménem láska, která má jen jeden břeh. Na něm až pak budem stát, můžeš říkat, mám tě rád. Můžeš říkat, slunci hřej, hlaním bílým teplo dej. Spolu půjdem řeko lásky, možná, že ten její proud odpoví nám na otázky, které budou kolem plout. Až tvé oči modrou barvu vody v řece lásky budou mít. Podle starých pověstí promění se ve štěstí každý kousek bolestí a snů. Řeky lásky proud kolem nás jde dál. Mosty zpátky spál, život půjde dál, svoje sny s láskou neztratíš. Řeky lásky proud kolem nás jde dál, přebruď řeku snu a přijdi blíž. Mosty zpátky spál, život půjde dál, svoje sny s láskou neztratíš. Řeka lásky konec nemá, věčně můžeš proudem jít. Dokud nejsou ústa němá, dá se její voda pít. Až tvé oči modrou barvu vody v řece lásky budou mít. Podle starých pověstí promění se ve štěstí každý kousek bolestí a snů. Řeky lásky proud kolem nás jde dál, přebruď řeku snu a přijdi blíž. Mosty zpátky spal, život půjde dál, svoje sny tě s láskou nestratíš. Řeky lásky proud kolem nás jde dál, přebruď řeku snu a přijdi blíž. Mosty zpátky spal, život půjde dál, svoje sny tě s láskou nestratíš. Ha! Řeky lásky proud kolem nás jde dál, snu a přijdi blíž. Mosty zpátky spál, život půjde dál, svoje sny tě s láskou nestratíš. Řeky lásky proud kolem nás jde dál, přebruď řeku snu a přijdi blíž. Mosty zpátky spál, život půjde dál, svoje sny tě s láskou nestratíš. To jste trefila výborně a miluju tuhle písničku. Dokonce tak, ano, že někdy, když jsem byl v takovým trošku povzneseným stavu, tak jsme ji ještě s kolegou s Kamenem zpívávali na diskotékách. Šlo jenom skutečně o pár vteřin, než nás odvlekli, že to v tomhle podání nechtějí. Ale děkuju moc krát, miluju tu písničku.